Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně nasedu nad něčím, nad čím je ostatní lidi namávli rukou. Možná jste si všimli, že během tohohle a minulýho týdne po vás lidi chtěli, abyste hlasovali v soutěže o nejhezčí Romku, o Miss Roma. Já vždycky vám posílal odkaz na takovou, řekněme, silnější slečnu. No tahle ta silnější slečna Michala, no se stala tak nějak favoritkou všech podle všeho. Internetovým hlasováním tak byla vybraná jako Miss Roma. Samozřejmě kvůli tomu, že ona zrovna nevypadala jako naprosto ideální miska, no tak byla vyloučená ze soutěže a pravidla celé soutěže byly tak trochu pozměněný proto, aby to vyhrála nějaká holka, která bude víc vypadat jako mis. Ale i tak se to dá brát jako takové malé vítězství. Jenom jsem tak trochu zklamaný, že se internet ozval tím způsobem, jakože to není fér, protože my jsme si vybrali, že ona je nejhezčí, tak proč oni by nám měli vnucovat nějaký jejich ideál krásy? Protože tohle to by potom vzbudilo ještě větší bordel a byla by to strašná prdel pro organizátory té soutěže. Popravdě si myslím, že takhle bychom měli volit úplně pro každou misku, ať je romská nebo ne. Protože to aspoň pořádně podělá organizátory takovýchhle kokotských soutěží. Což jen tak mimochodem, česká mis je taky jedna z těch naprosto kokotských soutěží, když už jsme u toho. A to je taky důvod, proč já se vždycky hlásím do Československo hledá superstar. Protože prostě by byla prdel, kdybych tu soutěž mohl trochu narušit zevnitř. Každopádně tenhle ten nový incident by vám mohl připomenout něco, co se stalo asi před měsícem. A to je Řezník a Slavík. Kdy Řezník byl vyloučený ze soutěže Slavíka, ačkoliv měl vyhrát první místo. Musím se přiznat, že mě to nikdy nepřišlo jako nefér věc. Protože já osobně jsem hlasoval pro Řezníka jenom kvůli tomu, že jsem věděl, že on se na to absolutně nehodí. Protože jsem chtěl narušit soutěž jako takovou. No a vím, že tisíce dalších lidí pro něj hlasovali z toho samého důvodu, protože věděli, že by to byla nehorázná prdel, kdyby se na ty Slavíky dostal. No a oni ho vyloučili z toho samého důvodu, protože věděli, že by jim kompletně rozesral celý Slavíky. Ano, když se tak vezme, tak Řezník je teďka obětí téhle situace, protože díky tisícům z nás, kteří z toho chtěli mít prdel, on si teďka myslí, že jsme pro něj hlasovali z nějakého jiného důvodu, jakože snad uznáváme jeho tvorbu. Ale já si jeho produkci taky občas poslechnu, hlavně kvůli tomu, že to poslouchá můj táta a furt mi na to posílá linky, ale to neznamená, že si myslím, že má vyhrávat takovýhle soutěže. Myslím si, že by byla prdel, kdyby vyhrával takovýhle soutěže, ale nemyslím si, že by opravdu měl. Víte, takovýhle věci jsou na internetu od jak živa. Vždycky hlasujeme pro tu největší píčovinu, protože chceme vidět, co se stane. Viděli jste výsledky toho, když se MountainDew ptalo na to, jak se má jmenovat jejich nová příchuť? No to byl fakt nářez. První místo tam měl Hitler did nothing wrong. Což znamená, Hitler neudělal nic špatného. No do prdele, umíte si představit, kdyby se fakt takhle jmenovalo Mountain Dew. Samozřejmě, že se takhle Mountain Dew nikdy nebude jmenovat a proto tohle to bylo vyhozený s těma dalšíma 9 nejpopulárnějšíma návrhama. Což bylo nějaký Segi, Granny a takovýhle věci. No nic z toho nebylo opravdu něco, co by mělo patřit na plechovku Mountain Dew nebo na flašku Mountain Dew. My jsme internet, dejte nám do ruky hlasování a my ho skurvíme. Tohle to poznal i Time Magazine, ale ty měli koule na to udělat přesně to, co hlasování řeklo. Oni měli hlasování o 100 nejvlivnějších lidí roku 2008 nebo 2009, tyže 2008. No a na listě těch lidí byl přidaný i autor Fortune. Takže byla stovka jmen a Fortune se tak nějak rozhodl, že autor Fortune, Mood, by to měl vyhrát. Tady bych chtěl zdůraznit, že Mood je o to nežádal, oni prostě jednali samostatně. Jelikož to bylo hlasování na netu, tak docela rychle přišli na to, jak to nahekovat a nabotovat, no a dostali ho na první místo. Ale to nebylo to jediné, co udělali. Zároveň použili jména těch zbylých 100 lidí a pomocí toho napsali Marble Cake, also the game. Díky tomu bylo naprosto zřejmé, že to celé bylo nahekovaný a nabotovaný a bůh ví co ještě. Ale Time si řekli, OK, ptali jsme se lidí na názor, no a dali nám Moota. Takže nakonec Time Magazine pozval autora Fortune přímo na tu jejich nějakou úžasnou party. No a tohle je ta krása internetového hlasování. Pokračujte v tom. Jinak tady mě tak napadá, pokud máte nějakou dobrou historku o internetovém hlasování, nezapomeňte ji hodit do komentářů, protože těch není nikdy dost. Takže to je asi tak všechno. Pokud chcete, tak mě můžete sledovat na Facebooku a na Google Plus a zároveň se mě můžete ptát na otázky na ask.fm/ naprostej retard. Jinak tady je moje nejnovější video na mém komediálním kanálu, tady na mém herním kanálu a tady na mém osobním kanálu. Takže zatím se mějte a čau.